nás. Máš absolutní pravdu, Azraeli. Úplně tu bude v celé své kráse co by dub. A my oba víme, co to znamená, že ano. Celý den, hned po příchodu slunce, budu mít k dispozici velkou knihu kouzel. A že to bude velmi dlouhý den pro všechny šmouly. Všichni šmoulové jsou zde? Vypadá to na déšť a já jsem chtěl vyměnit střechu u mého domu. Šmoulinko a Kutile, běžte mi najít vhodnou houbu na novou střechu. Po obědě jsme zpátky, taťko Šmoulo. Pojď, Azraeli, je čas. Já vím, dole je to strašidelné, ale velká kouzelná kniha to má ráda. Ale ty zablešený zbabělče, kam mi teď ta svíčka spadla? Aha, přál bych si tu mít alespoň malé světýnko. O, děkuji. Ty zbabělá malá zablešenino. Tím jako myslíš mě? To ne, velká kniho kouzel, ty už jsi vzhůru? Jak můžu asi spát, když tady děláš takový ran? Moc se omlouvám, velká kniho kouzel, ale jak jistě víš, tak poslední fáze měsíce právě nastala a tak... Já vím, dlužím ti celý den splněných přání, tak už to nezdržuj. Asi jsem se konečně rozhodl, které kouzlo potřebuji ze všeho nejvíc. Ano? Opravdu? Ano, tentokrát to bude fungovat. Pokud si umanutý, nemusí fungovat nic. Jen potřebuji vytvořit kouzlo, které postaví novou šmoulí vesnici. Vesnici daleko lepší, než je ta stará vesnice, aby se do ní ty malé modré potvůrky vešly. A jakmile tam budou, překvapivě a spadne klec. Tak dobře. Najdi místo, kde houby rostou. Rozemel na padrť houbu prostou. Přidej do toho nechty z jezevce rozemleté a pak tím polij ty houby prokleté. To je krásná vesnice, Azraeli. Úchvatné. Teď už tam jen potřebuji dostat všechny ty šmouly. Tamhle právě pár těch hlupáčků jde. Kutile, tyhle houby už jsou dost velké na to, aby se z nich dala udělat střecha. Možná budou dole u řeky ještě větší. Ne, tudy ne, vy hloupoučcí. Musíte na druhou stranu směrem do vesnice. Ale ne. Já už tomu nerozumím. Vždycky, když spolu děláme kouzlo, něco opomeneš. Já na nic nezapomněl, ty neschopný čaroději. Dobře. Já ale nějak potřebuji dostat ty šmouly do nové vesnice. Najdi mi a přines 2 stejná zrcadla. Rozmáčkni další kukadla, vyplázni jazyk a zašil, hej! A slovo reklama dvakrát.